Vzal tam opar, takže já natočím ještě jednou ten výhled tady od našeho pokoje. No, když se žene další zase. To je hrozně proměnlivý, teď strašně pršelo. A teď to vypadá, že jako se dere ven sluníčko. Takže byla asi chvíli hezky a pak počítám, že zase bude pršet. No, to tady drží, no, v těch kopcích.